кто пуля видит, ваш бой. Tady trénuju Petrovic, kde já takhle čípem zablokoval uvazík, tu hammer block, road, vechnul, nebo umrel, byty, tu já blokl tak a tak granáta, já taky tak brastal, fugásy jsem položil. Gás, tu měl bych tu, ten neexplodával, tak gás. Mě zarovat se nerozměnilával. Takhle M113 dobítá na fukách, pěchota je granáta. A gás, zarovalo gás. Tu jde pěchota ke mně. Za jedinou bílou. Jdu sám, tak. Ale to jsem 113 budu robit, kurňa.